Vlastimil Vondruška Případ masopustních maškar Píše se 13. století České království patří k nejmocnějším v křesťanské Evropě Vládne mu stárnoucí král Václav, toho jména první. Více než císař mu dělá starosti jeho mladý a ambiciózní syn Přemysl. Proto ho má raději pod dohledem na svém královském dvoře v Praze. Tam se také udál následující příběh, který stál na počátku kariéry Oldřicha z Chlumu, později jednoho z nejproslulejších vyšetřovatelů Českého království. Tehdy byl ovšem Oldřich ještě mladík a pracoval jako písař kapitulního skriptoria. Drzá krádež Lehce sněžilo. Mráz však nebyl silný, navzdory tomu, že byl začátek března. Začalo se stmívat, ale masopustní rej na nádvoří Pražského hradu pokračoval stejně rozpustile, jak ráno začal. Postavy v nejrostodivnějších maskách křepčily v rytmu hudby, kterou vyluzovali hudebníci s píšťalami, fidulemi a bubínky. Pod přístřeškem na nádvoří stálo několik stolů s mísami, teď už většinou prázdnými. Bylo tu také několik sudů s pivem král Václav Sklepníkovi nařídil, aby tentokrát nešetřil, vždyť je masopust. Královští služebníci se však více než o pivo starali o půvaby hradních děveček. Jindy by si tolik nedovolili, ale teď ukrytí pod maskami se neostýchali. Ani maskované dívky se o masopustu nestyděli, nechali si zvedat suknice a potěšeně se smáli. Občas se nějaká vytrhla a do černému nápadníkovi utekla, ale jen tak daleko, aby ji zase mohl chytit. Probošt svatovícké kapituly, Vohla Heinzel, stál u okna. On sám se nijak nepohoršoval nad necudnostmi, které se odbývaly na nádvoří přímo před chrámem. Kdyby neměl starosti, možná by se i usmál. Šlo o mladého přemysla, Robošt si povzdechl. Chtěl mu pomoci, ale obával se, že tenhle úkol je nad jeho síly. Po chvíli přemýšlení si dal zavolat písaře kapitulního skriptoria Oldřicha z Chlumu. Navzdory mládí oceňoval Oldřichovu učenost, navíc byl chytrý. Nedávno vypátral zloděje, který ukradl z kapitulní pokladnice měšec stříbrňáků. Oldřich z chlumu byl navíc vysoký, silný a proslýchalo se, že kdysi zvítězil v rytířském turnaji. Probožta napadlo, že se bude přemyslovi líbit, neboť měl raději rytíře než preláty. Po cestě do paláce probošt Oldřichovi z chlumu sdělil, že před chvílí přišel panoš se žádostí o pomoc. Co si se ztratilo v přemyslově ložnici? Prošli velikým sálem a po dřevěném schodišti vystoupili do patra, kde se nacházely komnaty krále Václava a jeho nejbližších. Vstoupili do ložnice. Probošt se uklonil a začal se omlouvat, že přivedl písaře jejich skriptoria, ale přemysl ho gestem ruky zarazil. Pak se obrátil na Oldřicha z chlumu a se zájmem řekl Buď máš dvojníka, nebo probošt lže. Viděl jsem tě na turnaji v Bílině. Pokud bys byl opravdu kapitulní písař, asi bys v něm nezvítězil, pokud to tedy jsi ty. Jsem. Nějak se živit musím a o můj meč nikdo nestál. Uvidíme, jestli se osvědčíš. Přikývl přemysl a pobavený úsměv mu zmizel z tváře. Vzpomněl si na své trable. Potřebuji však zkušeného vyšetřovatele. A ne mladíka. No, ale budiš, někdo odtud ukradl můj královský řetěz. Ráno ho musím mít, protože budu spolu s otcem přijímat papežského nuncia. Otec se však nesmí o krádeži dozvědět. Už ho slyším, jak mi vyčítá, že těžko mohu hájit naši zem, když neumím ohlídat ani pitomý řetěz na krk. Musíte ho najít za každou cenu. Oběma bylo jasné, že mladý král nežertuje. Já ho najdu, slíbil Oldřich. Mám jedinou podmínku, můj králi. Řeknete nám všechno, ale opravdu všechno. Jen málo lidí si dovolí klást mi nějaké podmínky, upozornil přemysl. Ale pro jednou ti tvou neomalenost odpustím. Odpoledne jsem řetě se sundal z krku a položil sem na truhlici. Pak jsem odešel. A když jsem se vrátil, řetěz byl pryč. Dveře hlídal můj panoš a přísahá, že dovnitř nikdo nevstoupil. Věřím mu, a nemyslím, že řetěz vzal on. Jak vidíte, okno je malé a celý den bylo zavřené. To je všechno. Jak dlouho jste byl pryč? Hmm, skoro celé odpoledne. Nepočítám čas. Navštívil vás někdo, než jste odešel pryč? Nikdo. Vyhrkl přemysl. Pak se zarazil a opravil se. Vlastně byl tu nějaký mladík, který přinesl konvici s vínem. Stojí tamhle na stole. Dolil číši, uklonil se a odešel. To už řetěz ležel na truhlici, ale byl tam i po jeho odchodu, to vím naprosto jistě. Oldřich z chlumu popošel ke stolu a zvědavě si stříbrnou konvici prohlížel. Byla až po okraji plná červeného vína, které lákavě vonělo. Leda byle se zeptal, víno jste ovšem vypil, tuhle je jiná konvice než ta, o které vyprávíte, je to tak? Hledej řetěz a nestarej se o víno, já jen, že tahle je plná až po okraji. Z té první jste se ale napil, Přinesl tu druhou ten samý mládenec jako tu první? Oldřich z chlumu sundal z police na stěně tři číše. Čtvrtá, do poloviny plná, stála na stole. Zběžně ty prázdné prohlédl a vrátil na místo. Přemysl přísně houkl. Posloucháš mě vůbec? Pořád si meleš svou, jako bych tu nebyl. Ve tváři však neměl zlost. Spíše zájem. Zarputilost toho mladíka ho začala bavit. Vznešený králi, pokud budete chtít hovořit jen o tom, co vám připadá samozřejmé, nezjistím víc, než co vy už dávno víte. Abych přišel na něco nového, musím se ptát na věci, do kterých mi podle vás nic není. To je má práce vyšetřovatele. Mnohé podrobnosti, které spolu zdánlivě nesouvisejí, mohou patřit do stejného příběhu. Jenom to není na první pohled vidět. Přemysl se obrátil na probošta a povzdechl si. Přivedl si mladíka drzého, ale zajímavého. Jestli mi pomůže, to si jistý nejsem. Ale aspoň nepobavil. Můžeš jít, tebe teď nepotřebuji, ale on ať zůstane. Staříčký probošt pokrčil nerozhodně rameny, pak Oldřicha přísně upozornil. Pokud poškodíš dobré jméno Svatovické kapituly, nebudeš mít nadále místo mezi zbožnými bratry. Králi se uklonil a důstojně odešel. Přemysl byl náladový muž. To věděli všichni, kteří mu sloužili. Sotva se za proboštem zavřeli dveře, přátelsky Oldřichovi řekl ty to tedy nemáš v životě snadné. Před chvílí jsem ti vyhrožoval já, teď zase probošt. Jak si s tím poradíš? Jednoduše, můj králi, najdu váš ztracený zlatý řetěz. Kéž by se ti to povedlo. Ptej se. Vraťme se ještě k tomu vínu, požádal Oldřich z chlumu. Předpokládám, že jste první konvici nevypil celou, Přesto vám přinesli tu druhou, když jste se vrátil a zjistil ztrátu řetězu, je to tak? Co já vím, někdo přišel a vyměnil konvice, já si služebnictva nevšímám. Ovšem, když onen mládenec přišel první konvici odnést, řetěz tu ještě byl. A když přinesl tu druhou, řetěz tu jisto jistě nebyl. Váš panoš hlídá u dveří, upozornil Oldřich z chlumu. Mohl byste ho zavolat, abych se ho na pár věcí optal? Musím u toho být? Nemohli byste to probrat na chodbě? Bude to jen pár otázek. Pak vám řeknu, jak se váš řetěz ztratil. Pokud to dokážeš, odměním tě. Miloval hádanky. Panoš se objevil hned a trochu polekaně vysvětloval: Jistě, obě konvice přinesl týž člověk. Bude ale na hradě nový, neznám ho. Olřich z chlumu přikývl, jako by podobnou odpověď očekával a přísně ho napomenul. Jak si ho tedy mohl pustit dovnitř? Co kdyby přinesl otrávené víno? Poslal ho přece sklepník, opáčil panoš. Opravdu, logické. Najdi toho mladíka a přiveď ho, okamžitě, nařídil přemysl kousavě. Chtěl bych se vašeho panoše ještě na něco zeptat, omlouval se Oldřich schlumu, ale vím, že mi nesmí říci pravdu, tak ať raději odejde.